den, dámy a pánové, a dneska si jdeme zahrát Plants vs. Zombies. No, dávejte lajky, odběry, zvonečky a jdeme na to. Tutoriál. Dáme tady tohle pidížujka. A jo. Teďka musíme sbírat tady tyhle ty slunečnice a útočit na zombíky. Uvidíme, jak nám to půjde. Jo, nesmíme dostat tady tyhle pány zombíky k našemu domu. Takže to bude celkem problém. Tak. Ještě jeden nám nebude stačit. Musíme jen 4. Teď jdeme do útoku. Stříkej! Spíše střílej! Urvi mu tu hlavu. Spadl ten s tou vlajkou. Takže to máme v pohodě. Těch slunečnic je tady tolik, si jich nedá nic spočítat. 300 jich mám. A máme novou rostlinku a to je samotná slunečnice. Takže jo, máme problém. Potřebujeme tady tuhletu slunečnici položit sem, ať nám ji zombíci nezožerou. Tak. Potřebujeme asi tak 3. A teď můžeme mít rychleji tady tyhle pítižuky. Chlusejte! Chlusejte! Do útoku! O ne, tady ten zombík se nám trochu dopředu dostal, ale zvládli jsme to. Cool. Máme tady další slunečnice. Ať dostáváme hodně, ať můžeme mít hodně tady těch pětižvíků, protože to zatím vypadá, že se k nám celkem dostávají. A máme další nového a to je ořech, který nás bude bránit. Cool. Takže zatím to vypadá celkem dobře, ale musíme se dostat dál. Toto je pořád samotný tutoriál, takže se musíme dostat dál. Máme tady více ořechů. Takhle. Flusy. Oni mají kužely na hlavě, tak to nedovolím. Ne. Ne. Oni nám je zožerou. Ořechu, ne. Však už jste mu ten kužel křupli a vidíš, že nedělá to. Dělejte do útoku. Moji malí chlusaní. Pětižující. Do útoku. Trochu nám je sice požrali, ale zvládli jsme to. Uhu. Ne, finál. Ach jo, tak to se musím hodně snažit. Mám tady další oříšek. Dělejte, kluci, ubraňte to. My vám věříme. My věříme ve vašich silách. Vy to dokážete. Uhu. A máme další. Doufám, že to nebude tak, že každé kolo dostaneme někoho nového. Máme takovouhle minu bramboru. Ale já vlastně nevím, co ona dělá. Tak to uvidíme. Položíme tady slunečnici číslo 2. Slunečnici číslo 3. Tak pojďte, slunečnice. Dejte nám
Tady. Bum. Bum. O. Ježíši Kriste, to je takový masakr. Tady odbouchne dokonce i náš barák. Dobré, dáme tady oříšky. Další minu. A kdybyste lidi nevěděli, tak já toto udělám na díl, jo? Takže Plants vs Zombies se nebojte, že toto je jenom jeden díl z Plants vs Zombies. Jich bude i víc. To se nemusíte bát. Tak. Udělali jsme si celkem velkou armádu. Což je cool. A jo, vypadá to dobře. Vypadá to, že jsme asi vyhráli. Koukejte na tu krásnou armádu. A potřebujeme tady vyhrávat a nahradit tě. Slunečnice. Když už to praskne ten kužel. Kde si ho sehnal? Si ji ukradl policii nebo co? Pak si zdrhal? Máme 500 slunečnic. To je hodně. Máme salát. Ještě bude mít Rajče a bude mít hotový salát. Kdo si dá salát? Zombíci budou umírat. Tak si ukažte vy zombajzové. A už to máme celé. Ne. My musíme zničit hroby. Ale salát došáhne na dálku, což znamená, že jich tady musíme dávat víc, těch salátů. Ne, jo. Pojď, saláte. Salátové do útoku. Yes. Máme sice teďkom už to není sranda, ale takže můžete vidět, protože vidíte, co se tu děje, to je totální válka. Kdo kdy viděl válku mezi rostlinami a zombíkami? Když jste to vy viděli, tak mi napište do komentářů rostliny vítězí. A jo, to jsme asi zase vyhráli. Já tady položím zase minu, protože mina. Podívejte se na ten oříšek, ten druhý a úplně dole. Oni jsou úplně pohryzaní. Oni už jeden zabili. Slunečnice. Dělejte, slunečnice. Tak. A teďkom už nic nezmůžete, zombajzové hnusný. A máme chili pití. Čím nám to asi tak bude? Čus? Kamu? Jo? Já nejím. No, zažer si to. Já tak nejím. No super, ale to nás nikoho nezajímá. Auto. Je takový znova. Ne, to je chytrý zombík. Musíme ho zničit. A co se děje? Vidíte? Jsme na poušti lidi. A už jsou zase ti dva. Takže lidi, takže zahrali jsme si Plants vs Zombies. Dostali jsme toho celkem dost. A myslím,
že tady na poušti bychom to mohli ukončit. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak dávejte lajčíky, odběry a nezapomeňte na zvonečky. A ať to tam hezky letí ty palce nahoru. A čus autobus.